Dobrý večer, já vás vítám u dalších zpráv. Připomeneme si, že duben je měsícem bezpečnosti silničního provozu. K nám do studia tentokrát přijeli pozvání pánové Grebeníček a Dostál. Do našich kin přichází nový český film. Karl a Egon si dnes vzali na pomoc odborníka na slovo vzatého. Tak ale zgůte, pánové. Za malou chviličku vám odhalíme skutečné tajemství dobré chuti. A v pátečním žlutém Bčku si budeme povídat s člověkem, který byl vždycky Bčko. A nyní krátce o počasí. Předseda české vlády bude mít možná problémy. Pokud se prokáže podezření ze závažného trestného činu, hrozí Zemanovi až zcela výjimečný trest. Od dubna minulého roku je pohřešován mladší bratr Miloše Zemana, Leoš Zeman. Díváte se do tváře člověka, který už možná není mezi námi, a to jen proto, že byl mladší, hezčí a chytřejší než někdo jiný. Hlavním podezřelým je bratr hledaného, Miloš Zeman. Ten jediný asi ví, kde je tělo jeho bratra Leoše. Pohřešovaný Leoš Zeman je asi 187 cm vysoký, štíhlé postavy. Rád vyhledává osamělé muže a přespává u nich. Vyšetřovatelé si zatím případ přehazují jako horký zemák. Velký bratr se dnes dostavil k prvnímu výslechu, ale ve věci zmizení Leoše zatím lže, jako když tiskne. Opakuji, má chřipku, opakuji pro některé obzvlášť natvrdlé novináře, má chřipku, má chřipku, má chřipku, má chřipku, má chřipku, má chřipku. No, zdá se, že v politické práci Miloš nezná bratra. Jsem taková kráva. Dobré ráno. A nyní zpráva pro účastníky silničního provozu. Nezapomeňte, že duben je měsícem bezpečnosti. Řidiči by měli být v těchto dnech opatrnější, neboť bezohlednost chodců dnes nebere konce. A řidič motorového vozidla se nemůže cítit bezpečně ani za volantem silného vozu. Ve 3 hodiny začíná... Sakra, teď tady stojí člověk, ne? Pardon. Prosím vás, vy mě... Jako chodec tady nemá právo jít, abyste do něj nenajel. Tak snad jsem do vás jenom kipnul, ne? Nebude tak zlé. To mi to celý pokopal tady. No tak proč do mě vrážíte? Tak si to pojďte zkusit sám, jste tak chytrý. To je auto jako kráva. Pardon, promiňte. Myslíte, že dnes už ukončíte tu debatu? Ve 3 hodiny začíná... Hezký dobrý večer, milí přátelé. Já vítám u nás ve studiu pana Dostála. Hezký dobrý večer. Dobrý den. Pana Grebeníčka. Hezké poledne. To je dobře, že jste tady. Já jsem taky rád, že jste tady, děkuju. Pánové, pojďme k dnešnímu tématu. Dnes se budeme bavit o tom... Já bych napřed jaksi zdůvodnil, proč jsem tak udýchán a proč vypadám tak, jak vypadám. Pane Dostále, já myslel, že už to sem nebudeme tahat, jak jste mi skočil pod to auto. Já vám přísahám. No, tak já jsem jako nic neslyšel a už si dávejte příště bacha. Jo? Tak, pánové. Víte o tom, že vás zavřou? Ne, vás zavřou. Já jsem si to odseděl, já jsem znám. Jak dlouho jste seděl? Jestli se nemýlím, tak 27 let. No to je úplně v pořádku, to je ještě málo. O co jde? Nerozumím vám. To je zoufalý boj, tohle, co tady pan poslanec jaksi předvádí. No je to trošku zoufalý boj, ale... Oni vás zavřou. Dobře, ale ještě než mě zavřou, tak si budeme povídat, ano? OK. Myslíte, že je svět opravdu takový, jaký je? Opravdu... No, leze to z vás jak z chlupatý deky. Chtěl jsem k tomu dojít. Asi jsem měl jít k tomu kratší cestou. Čemu věříte, pane Dostále, třeba vy? Já věřím ve vše, ale zároveň o všem pochybuju. Aha. A
A teď vám moc nerozumím. Když něčemu nerozumím, tak věřím. Tak já vám teda věřím. A ono je to úplně opačně. Tak já už nerozumím vůbec ničemu. Promiňte, nesmějte se. Vy jste přesně jak v tom aforismu je erpika. Rozloupne se vejce, vyleze z něj kuře. Nic tam není. A řekne, takovej bordel jsem ještě neviděl. Ježišmarja. To byla zvláštní reakce tohleto, jak jste udělal teďkon. Toto je normální lidská reakce, protože se člověk nemá rád. Pánové, vy mě vůbec nemáte rádi. My vás máme strašně rádi, tak asi... Posaďte se, pane Dostale, ať nám nevynesete spaní. Já vůbec nestojím. Já vím, že sedíte, dobrý. Můj bože, neznamená to, že máte kříž na krku, že vy jste člověk mravní a morální. Rozumíte, to je, vy jste fanatik. Jsi úplně zbláznil, to je ostuda. Co si to vlastně dovolujete? Co o mně víte? Nic. No to je... Pane Dostále, už to bude dobré. Pan Grebeníček si připravil takovou básničku, tak pojďte. Bude to ta biofilní interpretace toho, co všichni asi znáte. Co jste vy, byli jsme i my. Co jsme my, budete i vy. Vy jste to sebral tohle, to je dobré. Ne, už ani nevím, zmačkl jsem si televizi, možná ČT1, ČT2, nevím. Co nám k tomu řeknete, pane ministře? Nic. Pošta. Díky. Nemáte chuť? Mám, ale nemám čas. To zvládnem. Tady vám dobrý. Tak zas někdy. Tvor. Tajemství dobré chuti. A nyní k vašim dopisům. Dnes nám napsal divák pan Jiří Nýdrle z Jablonce nad Nisou. Děkujem.